Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa, kde vám chci představit jeden TeamSpeak server. Nemáte tedy kde hrát a hledáte TeamSpeak server s plnou výhodami? Jeho IP adresa je eu1.ts3hosting.sk/10.10.3. IP máte i v popisku videa. Když se na ně připojíte, vyskočí na vás velký název Welcome. Pod ním máte hned pár důležitých informací, jako jsou informace, zde najdete webovou stránku a kontakt, dále pravidla, která si určitě přečtěte, dál youtuber kolonku, pokud jste youtuber, máte tu pár výhod. Podmínky: mít víc jak 100 odběratelů, natočit pozvánku na server, mít kvalitní tvorbu. Výhody: můžete přesouvat hráče, máte přístup do roomu, točíme, streamujeme, nerušit, máte právo na reklamu a máte ikonku YouTube. Pak jsou tu VIP výhody, které můžete vyhrát v eventu zde na serveru, od youtubera v soutěži, aktivitou na serveru a nebo zakoupením, které ještě zatím není k dispozici. Dále tu máme ban systém, zde najdete, na jak dlouho můžete dostat ban za určité věci, co jsou tu zakázány. A nakonec, pokud jste jen uživatel bez jakýkoliv výhody, jsou tu pro vás free roomky a temporary roomky. To znamená, že si můžete vytvořit svoji roomku i s heslem, ale až v roomce nikdo nebude, tak se hned automaticky smaže. Ještě dodám, že majitel TSK je Jano. A to je vše, napravo máš předchozí video, nezapomeň dát like, odběr a pokud už ho máš, aktivuj si u mě zvoneček, aby ti neuniklo další video nebo stream. A u dalšího videa, čus.